Tohle a vítám u druhého Sniperova replaye. Tentokrát je to se švédským osmičkovým prémiovým TDčkem. A malý spoiler, nebude to úplně jednoduchá bitva a nebude to úplně krátká bitva. Začátek bude klasicky trošku statický. Konečně s tímhle strojem nejde dělat nic moc jiného, než se někde zakempit a buď střílet na cizí spot, anebo využít tu úžasnou kamufláž, co tyhle stroje mají, a svítit si to sám a střílet pak spoza chroští. Jinak zase pro mě pozice, na kterou bych já nejel, ale jak je vidět, tak sniperovi to docela hodně vychází. Přepnu se do jeho pohledu, ať je to autentický. A tady je jeden otravný scoutík, který kolik to může být, 100-200 na 300, na 300 metrů, snipera nedokáže rozsvítit. Pokud nestřílí, tedy samozřejmě. A aktivní gameplay s TDčkem znamená, že stojíme, samozřejmě povinná výbava, binokulár, maskovačka, zapnutý. Čekáme na nějakou jistější ránu. A nebo použijeme nejistou ránu, aspoň něco. Jinak tohle se mi stává taky velice často. V okamžiku, kdy vystřelím, tak si všimnu, že tam byl nějaký cíl, kde by ta pravděpodobnost ukrást nějaký poškození byla trošku větší, jedna méně domířená a nevyšla. Nezačíná to vůbec dobře. Až teprve po dvou minutách první poškození na sniperovo kontě. A ta smůla trošku pokračuje, protože sice zamířil na ten spodní pád, ale ten vrchní od oha. A pás za nula a smůla pokračuje. Nepočítám, kolikátý je to výstřel, ale pořád je tam jenom to jedno jediné probití. A předesílám, kdyby tady ty rány na začátku prošly všechny, tak by ta hra potom byla mnohem méně dramatická a je teda pravda, že možná by ani nebylo pak co komentovat. No, cíle stále ještě najíždějí do těch kopulek, samozřejmě u oha Švéd šanci prostřelit má. Tohle trošinku troufalý, možná bych se bál, že přeci jenom některý z těch tančíků tam bude mít dohled na to, aby snipera spotnul a po zásluze potrestal. Teď se tak i stalo, tuším, že to ale nebyly tady z těch heavin, ale podle mě největší pravděpodobnost byla odsaď odnikat od toho scouta nebo tak. No a spojenci nějak zmizeli, stav je 2-8, přichází první rána od Artiny nepřátelský, která v tuhle chvíli už má 3 sniperovi spojence na kontě a nevypadá to v tuhle chvíli vůbec, ale vůbec veselé. V podstatě není tady vůbec žádná kontrola mapy, všichni sniperovi spojenci, on sám jsou
nahňácaný na jednom jediném místě a není moc velká šance, že by se odtud mohli nějakým stylem hnout. Jedna ukradená rána. Na HPčka to zase takový rozdíl ještě není. Takže není pravděpodobně úplně ztraceno, ale zase to předtím to bylo 2.8, teď 4.9, není to o moc lepší. Není důvod k žádnému jásání. Jedno rozbliknuté bino. Třetinu bitvy máme za sebou, stále 4-9. Teď začíná to zajímavý. Sniper srovnává. Dotahuje na 5-9. Isunka na 6-9. Mnohdy samozřejmě musí promluvit občas i ta Artinka. No. Je to kyselý, ale ještě pořád v té hře jsou. Tak, VZ-ko spojenecký dotahuje na 7-9. Rozdíl v HPčkách je sice dvojnásobnej, víc než dvojnásobnej. Tak, 8-9. Emil byl na ránu. Velice odvážný Bulldog. To mi to vychází. Artině to vychází taky, takže ráze mi z toho 8-11. A samozřejmě sniper se tý nepřátelský Artiny s těma 4 kilama docela má proč bát. Přeci jenom s tímhle stavem jeho HPček už by další zásah byl smrtelný. Oho, do kopulek. Teď se do hry vkládá spojenecká Artinka a znovu sniper a srovnávají aspoň trošku ten stav. A teď už přesně srovnávají na 11-11. Což bych ve chvíli, kdy to bylo 2-8, vůbec nedoufal. No a je pomaličku na čase začít se trošinku hejbat. První se překvapivě začala hejbat ta Artinka. Tady si ještě chvilku počkáme. A když se taková Artinka někam vydá na cestu, tak poměrně rychle umře, alias stav se opět zhoršil o něco. Protože tady máme snipera na 247 HPčkách a VZ-ko taky na 243 HPčkách, jsou poslední dva a proti ním ještě stojí Artina. A chtěl jsem říct, že 2 TDčka, ale v tu chvíli už jenom 1 TDčko. No a teď už nezbývá než doufat, že nepřátelská Artina na sniperovi toho válečníka neutrhne a nebude sniper její 6. obětí. Teď počkal si až zhasnou oba dva švédský plasatý tanky. Artina vystřelená a je na čase začít zase chvilku válčit, než nabije. Tak, spojenecký VZ-ko, když maličko zvětším mapu, si pro tu Artinku nepřátelskou jede. A já to takhle maličko pauznu. Teď nevím, jestli... Jo, tady to je volná kamerka. Proto je sniper tady bude teď chvilku čekat. Tadyhle někde je schovaný ten druhý Švéd, tak se půjdeme mrknout, jak si tam poradí to VZ-ko s tou
Martinou, chvilečku to teda bude trvat, než tou free kamerou předrandím až sem. Už jsem replay viděl, tak vím, kde ta Artinka číhá. A budu doufat, že to bude vidět. Tak, tadyhle s nám přijíždí VZ-ko. A není vidět, nevykresluje se. Nevadí, na té mapě to vidět bude, Artinka se vlastně otočila a to VZ-ko smazala, takže se přepneme zpátky do sniperova pohledu. Škoda, že to tam nebylo vykreslený, protože ta smrt toho VZ-ka přišla velice rychle po tom, co ta Artinka rozsvítila. Takže buď potvora Artinář měl obrovský štěstí a byl připravený v tu správnou chvíli tím správným směrem. Případně to vzal z otočky, jak to Artinky taky dost často umí. Nebo nevím, nemůžu si to jinak moc vysvětlit. Jinak sniper si moc nedává pozor na to bourání a kácení objektů. Nedávno se na to téma dost hráči bavili na fóru, kdy právě podobnou situaci rozebírali. Jednalo se přesně o to, že jeden z nich schodil někde strom a v podstatě hned v tu chvíli umřel na Artinu, která ho trefila v podstatě jenom podle toho padání stromů. Takže opatrně na to, opatrně. Couvne, počká si až bude nepřátelský TDčko za chroštím, aby tu šanci na to, že bude naspotovaný, minimalizoval. No a samozřejmě no, nepřátelská Artinka už bude mít nabito. Teď to úplně moc veselý není. Kor po týhletý ráně. Kde je naspotovaný, ví, že nepřátelská Artina je nabitá. Ví, že ten splash, ten výbuch by mohl docela dost ublížit. A dává se naprosto logicky na útěk. A napovím, budu koukat takhle s jinou kamerou, než si sniper kontroluje, aby něco přesně tam dopad výstřel z té Artiny, takže sniper přesně věděl, proč tam odsaď zdrhá. Kdyby tam odsaď nezdrhnul, tak už nemáme co komentovat. No a dvě švédský TDčka se snaží vzájemně se naspotovat skrz kroští. To je taková docela komická situace. Jinak samozřejmě Artinka už bude mít touhle dobou zase nabito a do konce bitvy už pomaličku zbývají poslední necelý 3 minuty. Tak, Artinka vystřelená, tu ránu naštěstí uspěchal. Tady teď je chvilka klidu, souboje jeden na jednoho. Přičemž, když se podíváme, kolik to má poškození a průbojnost, tak za všech okolností je sniper pro nepřítele na ránu. Nepřítel pro snipera je na dvě rány, plus ta Artina k tomu. Která už opět touhle dobou bude pomaličku mít znova nabito. A zkouší to, tohle bylo se štěstíčkem. Přepneme se do střeleckého režimu. A sniper si počká, jestli náhodou nepřítel neudělá nějakou chybu. Tak a 344.
Když se podíváme na poškození 390, jo, to vyšlo akorát. Myslím, že když jsem si to počítal, tak tam byla šance, že by mohl dát nízký roll a nevyšlo by to, ale ta šance byla docela maličkatá. Když tak to opravte někde v komentářích dole. No a teďkon druhý pokus o zabití nepřátelský Artiny. Otázka je, kam se potvůrka přesunula, protože má 6 kilů a má něco naklikáno s tou Artinou. Takže to se můžu takhle podívat, má jenom s touhle Artinkou má přes 1800 bitev, takže předpokládám, že posádka tam bude už docela hodně vymazlená. No, zbývá půl minuty. Teď to je hop anebo trop. A dobře to dopadlo. Poslední přeživší sniper 4000, přes 4000 nastříleno. Konečně vám takhle můžu naservírovat ty výsledky. Bylo z toho emečko, to je high caliber, válečník. Tady si kompletně výsledková tabulka se všema výsledkama, co se týče nastřílení a kolik za to bylo expů, kolik je potřeba zkušenosti na emečko. A poslední, kde vidíme, kolik se dá vydělat za takovouhle bitvu, a že je 13 z 21 probitej. Tak, to byl druhý replay od snipera, děkuji za